Jo. Já vždycky si jako řeknu před startem, co jako od toho chci, a potom, když jedu, tak si říkám, že tady jsem to udělal blbě a tady jsem to udělal blbě. Tohle mi řekne Ondra, až potom to budeme rozebírat. No tak takže... vy jedete, dobře, tak jsem na startu, řeknu si, pokud možno co nejrychlejší. Jo. Teď se rozjedu. Jo. Tam jsou branky někde. No. Tak první je, že musím projet tak, jak mám. Jo. No. A teď si říkáte, tohle, jak jsme se koukali na videu, trošku si víc vjet doleva třeba, nebo co? Jo. No my máme, jako na to super, že je to složitější, protože máme jenom prohlídku. No. A pak se vlastně jede v daleko větší rychlosti, než mám tu prohlídku. Takže já, když i mám ty Ondrovy videa, tak já si to zrychluju, abych si aspoň trošičku jako to přizpůsobila. Nažila v té rychlosti, jako. No, ale potom stejně, jako když stojíte na tom kopci přímo, tak je to úplně jiný. Takže no, proto máme tu prohlídku a tam jsou, jako vždycky je to tak načárovaný, takže my si třeba říkáme, jak daleko chci kde být u té čáry, třeba tady půl metra, tady od té brány třeba půl metra, tady na tu tajt a pak zase, co, kam až to tak jako zhruba skočí a tak to my si všechno jako řekneme. Já potom, když jedu, tak si tak vždycky myslím na ten úsek dopředu, jako co tam mám udělat, co jsme si teda jako domluvili. To si pamatuju, to se docela dá snadno naučit, že potom jako ty tratě se si člověk zapamatuje dost snadno, rychle. No já vím, ale ten fofr, že jo, tak když... No v tom fofru akorát prostě musím vidět, že to tam mám udělat, pak když se mi to nepovede, tak většinou jako trošku si v hlavě jako řeknu, no to se ti teda nepovedlo. Není jenom v hlavě. Nebo... Něco vyvejsknu. Je to nahlas. Nahlas, jo? Nahlas. No. Tak proč ne? No dobře, no, tak. Naštěstí nemluví zprostě, takže to je... No a jo. Tak to k tomu patří, no tak... Takže řeknu třeba do Prkyný Vohrady, jedu dál. Až tak je dlouhý, jo? No, takhle dlouhý. A pak přijedu i tady na olympiádě, já jsem jako přijala to cíle a já jsem věděla jsem, že spousta věcí jsem udělala špatně, jinak než jsme se domluvili, jo? Takže jsem celou dobu, když jsem jela dolů, tak jsem si říkala, je, tak tohle to si řekneme na videu, že bylo špatně, no a když jsem přijela dolů, tak najednou mi připadalo jako divný, že jsem o setinu první a myslela jsem, že ten čas třeba ještě jako přehodí, že tam mají nějaký jako problém s tím. No, to já jsem se bál taky, ale bál. No, no. Ne, ale vy, když jste dojela tady to, jak jsme se dívali, tak tam lidi ryčeli, že jo, dávali najevo, že teda máte nejlepší čas a jste na to koukala jako... No ten kameraman právě taky mě jako šel a že musím poslat, že jsem vyhrála to a já to jako, že jako ne, že jako počkám, tak jsem se tam tak jako čekala, teď vyšel nějaký chlápek tam, teď mě tam nasměroval k těm fotografům, tak já jsem se tam tak jako stoupla a furt jsem si říkala, to je trošku blbý, co když potom oni přidají k tomu času třeba vteřinu, dvě, to je strašný trapas, jo. No. No, ale tak jako nepřidali až doteď, takže zatím dobrý. Zatím dobrý. A co vy jste tomu říkal, že jsi na to koukal, tak jak vy jste to odhadoval podle vašeho odhadu, teda jak jste to viděl, účast třeba v tom Super G? Den předtím jsem to odhadoval, nebo měl jsem takový zajímavý pocit, že by to mohlo být dobrý, protože jezdila dobře, jela hezký obřák a fakt jezdila dobře v tréninzích. A byl jsem sám tam na těch pálivých nudlích, co jsme tam jedli 3 týdny a tak jsem si tak jako přemítal a fakt, že by mohla překvapit, protože na olympiádě si tyhle věci dějí a ty takový ty velký favoritky jsou víc nervózní než normálně a potřebují a chtějí vyhrát a Ester nepotřebovala vyhrát, že jo, protože už věděla, že vyhraje na Prkně. A, takže byla... Byla nažraná z Prkna takzvaně. A no akorát, že druhý den už se to trošku změnilo, tam byly lehký takový jako pochyby, tak tam si říkal, to je škoda, mohla je dobře. Jo, jo. Ještě, ale pak to nějak zvládla, je prostě šikovná, no. No ale teďko tam mě nejasný to, jak je to s těma lyžema, že má použitý lyže po nějaký lyžařce a nový lyže prej nejezdějí rychle, nebo co? Je to tak? No, je. Vysvětli tak to. Jak čemu jsou nový lyže, když nejsou rychlí? Jako? No na to, aby se na nich pracovalo, bohužel. Jo, jakože se musí vojíždět, jo. No a tyhle ty měla po té Američance nějaký nebo po kom, že jo? Šifry. A ty byly dobrý? Jo, byly docela dobrý, já si myslím, že byly dobrý, jo.
No ne, ono to musí být hlavně dost těžký pro ty holky z toho Super G. Neměla jste pak takový pocit, že jsou malinko zakyselený z toho? Jakože... Že jste si odskočila z toho prkna. Ne, že jste si z prkna odskočila, půjčila si liže, šla, vyhrála no. Zase. A tak ono to jako vyznělo tak, že vlastně já jsem si ty liže půjčila den předem. Ne. Od šifringy, tak to tak jako úplně nebylo, ne. Protože ono to i trošku nahrávalo, protože ona to Super G nejala, takže to vypadalo, že v Atomiku máme jenom jedny dobrý Super Gčky a že se o ně stříháme jako před závodem. A tak to nebylo. Ne. Takže já jsem ty liže už měla a jako jezdila jsem s nima, akorát jsme, jako to byly možná její jako loňský, nebo nevím, nějaký, co ona vyřadila. Ale kde jsme skončili? Že si s nima vedej. No tak ty liže. Probírali jsme ty liže a Ester vysvětlovala, že zase nebyli den předtím, že to je taková jako legenda trošku. Ne, to bylo tak, že vlastně před sezonou odešla z Atomiku jedna dobrá lyžařka Weirather a musela vrátit všechny lyže, protože ty lyže nejsou vaše, ale té firmy. Jo. A všechny ty dobrý lyže, ona byla jako nejlepší, tak vrátila do té fabriky a tam najednou bylo 20-30 párů dobrých lyží. Aha. Ale jako první volbu má ta šifrinka, protože je nejlepší na světě, tak si vzala všech 30 a vybrala si z nich, nevím, 5-10 nejlepších a zbytek vrátila. A my jsme si z nich vybrali vlastně po ní, ale Olsen, který by měl být tady, tak na nich rok pracoval a vytvářel. Co s nima může dělat? No právě, že... Co? On je promazává a jezdí na nich třeba i on, nebo trenéři. Prostě jako já nemám třeba tolik času, protože právě dělám i ten snowboard, takže musím občas ale i snowboardovat. Proč to neudělají v té fabrice? Proč nebo jezdí zaměstnanci té továrny? Když to vyrobějí, tak ať to vojezdějí, ať je to dobrý. Jako proč si to má dělat zákazník sám? Tak když si koupil auto a ještě si ho rozjížděl nějak nebo co? A dával do něj svíčky, aby chytlo jako motor nebo... No nerozumím, tak ať udělají lyže, že si to vezmu a letím. Já jim to navrhnu. Jo, vyřiďte to, že to je debilní to. No ale tak, Ester, ten váš výsledek, to je unikát, že jo? Ta odezva byla taky patřičná, protože pro lidi to bylo jak nějaký říše pohádek. No jo. Co jste tomu říkala? Tak pro vás to muselo být, tak když se vám to zdá, ne? No, tak já to mám tak pořád trošku. Mně to připadá jako zvláštní, protože já se tak nějak úplně s tím nedokážu stotožnit. Jako přijde mi to jako dobrý, jo, ale zase já asi nemám takový to, jako že olympiáda je pro mě nejvíc. Hmm. Samozřejmě je to úžasný úspěch a je to hrozně sledovaný, takže proto ten svět kolem mě se hodně změnil, ale já furt si jedu jako to svoje dost. To svoje. No a takže vy snowboard, Super G taky zkusíte, když tak, že jo, když to půjde teda? No, vlastně. A případně tu vodu v létě windsurfing. No, windsurf. Jako. Nebo ten kickbox nebo beach. A nebo taky všechno naraz. No. Kickbox, beach, můžete? No ne, tak s ohledem, tak ono to u některých sportů jde, když ta dispozice toho sportovce je taková. Ale jde to, Andřej? Co by to? Windsurfing? Normálně bych řekl, že ne, ale... Vy jste se zrychtoval tím nákupem. Já vám dám napít, nechcete napít? Ne, děkuju. Já bych chtěla napít. Jo, tak... Já vám dám, seďte, Esterku, to máme tady. Dobrý, jo, vy jste myslela, že půjdeme někam do baru, zatím ne. Já vidím tamhle jeden čpánek, takže... Jo, tady ne. To je jako a chcete lepší, vodu nebo krauzinádu? No, krauzinádu. To je plná vitamínu. Ale všimla jste si, že vy jste tady po třetí dneska, že jo? Jo. Ten výkon jde furt nahoru. Já jsem si právě všimal. Jenom blbečci sem nejdou. Speciálně sportovci po návštěvě tady rostou vždycky. Děkuju. Tak, Ondřej, chcete napít? Děkuju. Ne, vy nemáte sílu vůbec uzvednout. No a je nějaký problém, Ondřej, se Sterkou, jako v rámci trenerské práce, spolupráce? Tak těch problémů je víc, že jo, ale... No ale co třeba jako? Tady nebudeme rozebírat. Ne, já nemyslím asi, nějaký ale... delikátní, já myslím takový jako jedno. Ne. Hlavní problém je, že chci jezdit až moc a vlastně každý den se s ním musím hádat, že už tu jízdu prostě nepojede. Pardon, mě spadnul mikrofon. A takže jezdíme třeba 8 nebo 10 posledních jízd většinou každý den. Jakože Esterka chce moc trénovat v podstatě. No. A co je s váma? No, nevím, jaká pokažina. No ne, tak pořád trénovat je kolik času asi? Jako? V sezóně třeba, nebo před sezónou těsně? No, kdykoliv. No, tak dobře, ráno vstanu, v kolik? Ráno vstanu, tak v sezóně tak půl šestý.
půl šestý. Jako na budík. Na budík, no. No. No, tak si dám rozcvičku. Jako pak, to si dáte doma ještě? To si dám doma s fyzio a pak jdeme právě na kopec. A tak záleží, jestli máme závody nebo trénink, tak když je ten trénink. No. Tak a oni mě ale už nenechají moc jezdit, jo. Při sezóně se právě zhádáme každou jízdu. No ne, a proč vás nenechají moc jezdit? Aby nebyla přetrénovaná? Jo. Abych nebyla unavená, jo. Hmm. Nebo... Ale ne, před olympiádou byla rozumná. To bylo fajn, už jako se lepší a je už to jako netrénuje tolik. No, no samozřejmě to, že trénuje hodně, je proč je tak dobrá, že? A je to ten důvod vlastně té výjimečnosti, ale my musíme hlídat, aby to nebyl ten na úkor. Ten důvod, proč to nepůjde pak už vůbec, že jo, třeba. No dobře, takže ráno jdeme na kopec a tam se do kolika. Tak, já nevím, no... Záleží kdy. Tak Esterka by tam byla pořád, jako. Jo. Já bych tam nejradši byla až do zavíračky. Jo. A po zavíračce si to ještě párkrát vyšlápla. Ale to mě právě nechaj, takže... A vás to těší? No mě to baví hrozně, jo. No. To je krásný. No je. A oni vás brzdějí v tom. No právě. No tak oni zas musí, protože vy byste se tam byla schopná úplně oddělat. No, je to dost možný, jako fyzicky, jo. Možná, nebo já nevím, no. Jo. Je to možný, jo. A prosím vás, od kdy to máte takhle? To právě od nějakých jako 2 let třeba nebo tak. Že už hodně dlouho se to se mnou veze. Jo. No to je úplný peklo. Tady se lyžovat nedá vůbec. No ale když jedete pak na to turné, že jo, tak to jste celou dobu pryč, nebo se vrátíte občas domů? Jednou za čas, ale jednou málo kdy. No ale tak vy máte maminku sebou. Když třeba letíme z Prahy jako někam, tak se vracím. No a táta teď napsal nový muzikál, už jste na něm byla? To není zas tak nový už, to je. No jak to? Jágo. No. Jágo, myslíte? No. Jestli jsem třeba jaký neprošvihla. Ne, jestli už tam to byla. No, to už Jágo. Na Jágovi už jsem byla dávno. Nasledujete to trošku, co táta dělá? No jo, mně se to moc líbí. No, a maminka je s váma, když jezdíte? Maminka je hodně se mnou, akorát ona nerada lítá, takže když někam letíme, tak jsem sama s týmem, anebo Janek, když se mnou letí. Ale v Koreji byla. Jo. Se spetovala a no. Jo, jo, na tu cestu. No ale tak vy máte i slavného dědečka, toho já pamatuju, Jana Klapáče, že jo, to je no. Hokejista, extra třída. Tak ten na vás musí být taky hrdej. No, doufám. Ne, a on byl taky se podívat v Koreji. Mm-mm. Ne. A co jste tomu říkala v Koreji? Jak se vám tam líbilo oběma? Jste říkal ty pálivý nudle nebo co? Ty byly dobrý, no, my jsme vlastně jedli jenom to. No ale to vám třeba může připadat, že jako my jsme někam šli jíst pálivý nudle, ale to byly pálivý nudle jako z takového toho kelímku, jako. Takže to, tam byly jako vždycky, že jo, hospitality a my jsme se vždycky vzali do batohu nějaký a pak jsme na pokoji jedli pálivý nudle. Ale, jako, že jste si to nabrali. Ale já ne, já jsem se dobře stravovala. To je jenom kluci. A vy máte někoho, kdo vám hlídá třeba kuchyni, jídlo, stravování? No, od loňska pan doktor Vítek, doufám, že se nedívá dneska. Jo, tady po tom masakru, že jo? A on vám jako dělá kuchyni, nebo na to jenom dohlíží? Ne, on jenom dohlíží jako na mojí dietu. Takovou jako. Jako, abyste... A před závodama máte něco speciálního? No, čokoládu, no. Ale to není od něj. To mám samo od sebe. Já si jako dávám čokoládu třeba mezi kolama. Vždycky, když jako jedno kolo třeba aspoň odjedu, tak už si potom můžu dát čokoládu. Nebo potom Super G, tam je jenom jedno kolo, tak můžu potom, že jo, až po závodě. Po závodě. A vy prý máte ráda takový ty superhrdiny? No, to mám. Na videu nebo i v hrách, jo. Hmm. Tak ono vám je to asi nejbližší. Je mi to dost blízký a hlavně já jsem vyrůstala vele bráchy, který je miloval a on je komiksový kreslíř. Ano, takže, já vím, on kreslí výborně. No, takže on mi udělal ten kostým můj a udělal mi vlastně takovou postavičku STR, do které já jsem se teda jako dostala, takže to je moje tajná identita, za kterou jako jezdím a hrozně se mi to líbí, takže. A když máte takhle volno, tak co si dáte na videu? Jako z těch superhrdinů? Z těch superhrdinských. Co? Tak skvělý. Trpaslíka. Trpaslíka, to není moc superhrdinský. Jako. Já jsem chtěl, že udělá reklamu na ten festival. No, ale to možná jako ještě nevíš, ale to možná budeme
půjdeme proti sobě, protože já taky budu dělat testy, ale červeného trpasíka. Fakt, jo? No. Tak to... No, protože jsem si myslela, že ti to trvá nějak moc dlouho, tak se... No, my máme rádi červenou trpasíka. Já vím, jo. A používáte spolu ty... Hlášky, no. My se v podstatě jenom bavíme v těch hláškách. No ne, ale z těch superhrdinů tak si pouštíte jako ty filmy, nebo... No, Avengers mám ráda. Jo. Mm. A hry taky? Ne, já nehraju. Ne. Já to vůbec neumím. Jsem na to hrozně šikovná. No a taky, kdybyste se tomu věnovala, že jo? Se to učí. Obecně jako ta technika mi moc nejde. Ty počítače a tak, já neumím moc psát na počítači a tak moc, jako takový ty Facebooky a tyhle, to mi moc nejde. No to ale chápu. Jako to učím se, teď už je to lepší, si myslím. Tak si vemte někoho, ať vám to dělá, no, to je normální. No tak ono to tak z části je, ale zase já bych ráda, aby ty lidi jako viděli tak trochu, jako co já chci, jo. To je krásný, že ještě jako bydlím na vesnici, takže to máme takhle, tam to taková tak jedna rodina tam teďko, no. Jo. A to skutečně se tak přihodilo, že jak si... Ano, jo, prosím vás. No, a on je taky zábavný, nebo co? No já nevím, to byste se musel zeptat tý slečny. No ne, ale tak vy ho neznáte. Ne, to je můj kamarád bývalý. No. No, tak víte, jestli je zábavný, ne? No tak já nevím, já to asi nedokážu tak dobře posoudit, no. No ne, tak musíte mít aspoň nějaký takový jako... Tak já myslím, že jsem byl trošku zábavnější, no, jenom o malinko. Tak proč tam přeběhla? Jako? Já nevím, taky to vysvětlete třeba tady přes kameru. Jako... tak já to jenom vyšetřuju tak jako nezávisle, že jo. Ne, tak je to zajímavý takový zábavný člověk a ona přijde k sousedovi. Co on dělá? No víte, že asi nic, já nevím. No ne, tak kdyby byl nějaký, já nevím, že to má nějaký romantický opar takový, že já nevím co, kapitán. Ale já vám na to nedokážu právě odpovědět, protože já to fakt nevím. No ne, tak u vás by člověk čekal, že budete obklopený trošku dámama. No, takový vidíte. Zábavný člověk. No vidíte. No jak to, tak to no, soused, to je jako divný, ne? Jak no, je to daleko k němu? No k němu je to asi 300 metrů. Přes kopeček, takhle, no. Prosím vás, takže ani to není daleko, že jo? No to není, no. No tak oni spolu, tak buď to v Praze, nebo tam v té vesnici. No, ale ne. Já vám na to nedokážu vysvětlit, jako já to nedokážu odpovědět. Já jsem na to do dneška moc jako nepřišel, no. No ne, ale tak tam někdy děláte chybu asi. Asi jo, no. A kde by to mohlo být? Já tak nevím, možná je to tím, že bývám až příliš zamilovaný a jo. To zase potom ono už je to jako na škodu, no. Jo, no. A jak se to na vás projevuje příliš zamilovaný? No tak jako projevuje se to v podstatě tak, že když třeba jakoby cítím, že třeba ta žena má zájem o někoho no. jiného. No tak se zroutíte. No já vím, ale já nevím, to už je pozdě, když má zájem o někoho jinýho. No tak já nevím, no já na to nedokážu vysvětlit. No ne, tak vy nemáte asi problém se seznámit, ale udržet teda. No tak asi. No tak tam bude někde ta chyba. No dobře, no tak... No jak dlouho s váma byla nejdýl? 3 roky to vydržel. Tak to zase není tak no, málo. Vidíte to, no. A to nedopadlo proč? No to nedopadlo, to nedopadlo, protože to byla příliš velká jakoby vzdálenost. Co? To byla slečna, kterou jsem jako potkal na vystoupení, že jo? No. Tak jsme jako spolu začali chodit, no a vlastně já jsem teda za ní jezdil. Aha. No a ona byla mladá, jí bylo tenkrát 18, mě bylo o 10 víc. Počkejte, neteskněte hned, ale... No. Dobře, ale ona teda byla někde jinde než vy a vy jste se vídali jenom občas. No, tak když to šlo, no. No tak proto to vydrželo 3 roky, no. No. Ale jak často se viděli, jste se viděli? No já nevím, no tak nejdřív tak jednou, dvakrát týdně třeba, že jo. No, no a potom to už padalo, to bylo sporadičtější. Jo, takhle. No. Takže ono je to 3 roky no, se vším všude. No já jsem to musel, jako, zase jsem musel taky vydělávat peníze, že jo. No já vím, no tak to není zase takový problém, tak vy jste ve svým oboru jako někdo, ne? No jo, no, ale tak zase ona byla sama, že jo, takže... No tak co? No mě to tam nehraje, hele. No já nevím, jako... Tam je někde kiks? No, já jsem nečekal, že mě budete psychologicky rozebírat. Ne, já vás nerozebírám, najdeme chybu, dáme ji pryč, je to...
Ne, já vás nerozebírám, no, psychologii, tak... já se vyptávám jenom, jak to proběhlo, protože mě to zaráží. No tak, tak to bylo vlastně, to už bylo dávno, že jo, no. A teď ona vám může říct, večer mi udělej něco, vy ho uděláte, jo, herce, no jo, nebo to... něco, která žena si o tom může říct takhle? Tak je pravda, že to se mi i stalo, že si mě takhle chtěl někdo najmout, jako jo. Že to byl nějaký kamionák, říkal, ale pořád jezdím, já to chci mít prostě pod kontrolou, prostě než aby ta moje prostě s někým tamhle jako to, tak to kolik bys tak jako, kdybys jako, jo, normálně. Jako, že bys dělal takovýho zábavného. Která může říct, že, prý, že má v posteli Klauze a polívku a všechny jako. Jo, on vás jako na tohle chtěl najmout. No já si myslel, že si dělá srandu, ale potom tak jsem ho poslal za svojí manažerkou a ona mi řekla, on to myslel vážně. No ale ježiš, takhle jsme to nevzali. To byste jako byl možná první na světě v tomhle oboru. No jo. Ale on opravdu jako... To je vlastně sex a imitace dohromady, to vůbec jako... No nedokážu si to ani já představit, protože já to jako neprovozuju to přitom. No ne, a druhá věc je, ona by mohla mít ještě poznámky, že takhle si to nepředstavovala. Že? Jo, to ještě by mohly být stížnosti. No, tyhle stížnosti. A tak, ale tak mě to jenom tak překvapuje, protože si myslím, že jste zábavný, že to je ohromný dar a ženy to mají rády. No, no jo, no tak možná jsem měl jenom smůlu, ne? Ne, tam bude chyba někde. Tam bude chyba. Já jsem to tady... Ty jsi vybíral blbě, ne? Ne, tam bude někde v tom mezidobí. Tak musím být blbě já. Ne, to ne, ten začátek je dobrý, konec ten vyplyne sám a tam někde je kiksík, no já jsem to chtěl tady já právě. Já nevím, ale já na to, kdybys na to přišel, tak... No tak já o tom budu přemýšlet no, doma ještě. Jako, já taky. Jo. Když mě pozvete asi za 5 let, tak vám řeknu. No prosím vás, no tak ty partnerky jste neskoušel nikdy imitovat. Ne, to ne. No, ne no. Já zase tím jako takhle úplně postižený nejsem. No. Tak jako, ne, protože to by mohl být omyl, že jo. To, no... Ale to je dobrý příklad, ano, krásný, tomu věří, no. Že tomu věří takový množství lidí. No ale i v této oblasti té prokrastinace tam jsou jistě taky, tak jsou různý koučové dneska někdo nabídne, že vám bude dělat coaching, že jo? Je to děsivý, já to třeba hrozně nemám rád, že kdyby mě někdo tak nazval, tak já se tak hrozně jako nerad. Že to je... No já zase si říkám, že když by mě pak už nic nešlo, že bych dělal kouče. Přesně tak, to můžu to dělat hnedka od zítřka, no, že jo? Že bych říkal, bylo by dobrý, kdyby si ráno vstal. Posnídáme. A u snídaně bych říkal, co máš v plánu, a pak bych třeba řekl, máš toho dost. Aby jsi toho neměl depresi, možná by bylo lepší ubrat. A pak bych si šel lehnout, ale... Jako ono jde pak jenom o to, jestli mě ten člověk snese a je ochotný platit, co si řeknu, ne? Tak to bohužel funguje, no. Že jo? A těch koučů jsou ale mraky. Jo, my se právě s tím snažíme bojovat, to, že se snažíme lidi poznat, nebo učit, aby poznali, co je ten takzvaný bullshit v uvozovkách. Co jsou ty různé jako motivační knížky, které jsou ničím nepodložený, různý takový ten EZO svět, aby opravdu poznali potom to, že když vyjde nějaká fakt dobrá studie, tak aby to dokázali rozpoznat ten zdroj, že je kvalitní a že má smysl třeba tomu trochu věřit. Trochu věřit víc než těmhle těm. Prosím vás, a jak vy to máte doma, tam taky používáte kritické myšlení? Tak snažím se, že jo. Jako, jak? Jako v partnerském vztahu. No. No, protože třeba řeknete jako reálný posudek jídla, nebo já nevím. Ne, tak kritické myšlení není úplně o tom, že člověk je jako kritický. Ne, já vím, že ale... ne, no ale že jak si to zanalyzuje na základě faktů a dat, že jo? Jo, tak... Čili můžete klidně říct, tohle není k žrádlu. Jo, tak pokud to mám dobře podložený, že jo, tak partnerka se máte... naštve, že jo? Tak... Když máte data... Já ukážu ty zdroje, že to není dobrý a... No ne, ale tak... Pošlu na analýzu někam. Ne, ale někdy to, ty partneři se liší v některých odhadech a ohledech ve financích a ve výhledech a tak dále, tak tam to někdy může být určitý střet, protože ty data často ženy mají pocit, že člověk tím otravuje, že jo? Já naštěstí mám partnerku, která vlastně je v tom stejná, jako že úplně... Takže vy si doma dataříte, jako tak. Dataříme si, jo. Ona vždycky přinese lepší studie a pak to porovnáváme a... No tak to jo, to máte štěstí, protože jinak by vám furt nenosil ty papíry, koho to zajímá, tadyhle máme tohle nebo onohle. Ale to vlastně už škola by měla učit kvalitu zdrojů a takovýhle věci informační. A to u nás se jaksi vzdálilo. Mě teďka třeba připravují tu branou výchovu, což mě přijde jako relativně nepodstatný předmět v porovnání třeba s kritickým myšlením, no ale... No protože braná výchova tady má tradici, ale já nevím, před kým se budeme bránit. Když pak je zle, tak nakonec každýho přivítáme, že jo? To je naše nejoblíbenější obrana, ale... nebo dílny, oni chtějí dělat dílny, to jsem byl úplně konsternovaný. On budou dělat s hoblíkem se učit.
Na co si o to myslíte, že chtějí dělat dílny? Jako a pozemky? Rajče, tohle, toto se náge do země. No, připrav si to do today. No, to dělám furt. Hele, já si furt píšu a furt připomínky a pak to pípá, to típám. Pevně furt pípá, co jsem si sám napsal, že mě má pípat, já típám to pípání. Říkám, dej mi pokoj, teďko nebudu. A to je ode mě, že jo. Mám tomu úplně nenávistný vztah, furt píp, máš to, já vím. No co s tím mám dělat, jako? Odkládáte budíka po ránu? No já ho nemám zapnutý, jo. Lepší scénář. No já ještě se budu ráno budit, já jsem rád, že spím, ale... se budu ráno budit, až kohout za kokrhá, tak... Ne, ale tak, když už si ho musím dát, no tak ho neodkládám. Jo? Já si umím dát železnou disciplínu, ale na druhou stranu, jako si těch připomínek je plno, který si dáváte, vyplývají z těch různých z mailů a z pracovních. No a pak to furt pípá. A do toho to ještě poblikává a teď mě to říká, už jsme tě upozorňovali, tak řekni, co máme s tímto upozorněním udělat. Říkám, jdi do prdele s ním. Tomuhle rozumím. Udělej hrdinství a začni pracovat na prvním úkolu. Jo, je to o tom, že vlastně k tomu, aby člověk byl spokojený, tak musí něco udělat nejdřív. Že jo? No ale já vám řeknu, co já mám za prokrastinaci. Já někdy musím prokrastinovat, abych si zvednul výkon nebo ho udržel. Že čekáte na tu poslední chvíli? Ne, já něco dělám. Já mám na jednou přijde úplný jako... Honzo nebaví, Honza nechce. A hrozně mě popuzuje, že to vůbec dělám. Tak já si třeba dám na PlayStationu hru. To je v pohodě. Vypálím tři vesnice, ale pořád. Nemám smilování. I domorodci žasnou, co to děláš, vláda říká, a to. Pak se vrátím a zase schutí. Tak to můžu, ne? To je odpočinek, protože odpočinek není prokrastinace. To je jako rozdíl. A já ještě potřebuji požitkový násilí. Jakože tam vyrubu všechny ty jejich... Ty poklidný jejich cestičky, to zbombarduju a je to takový jako nemilosrdný atak. A pak jdu úplně jako vyměněný a můžu pokračovat. Ale na mě to přijde jako akutně. Já musím vypalovat vesnice rychle. A musím k tomu, tak ale to asi jde, ne, když jako to nakonec dodělám tu práci. Jo, tak vypalovat vesnice jde, to je... Já to nedělám dlouho a použiju všechny zbraně, co mám, to jde rychle. A takhle, mě když se nedaří, tak já to vypnu. Já nepotřebuji, mě něco snižovalo sebevědomí a nemám hry na to, aby mě ponižovali. Někdo tahá na provaze, tak... Jdi do ajzlu, ty. Vy tady říkáte, prokrastinace, chorobné odkládání úkolů a povinností. No ale někdy není chorobný. Někdy. Někdy není, tak jako ne všechno je prokrastinace, že jo? No. Jako já měl teďko, než jsem šel sem na ten pořad, tak mě přišla zpráva do datové stránky, do datové schránky. Tam mě přijde zároveň SMS-kou a zároveň mailem. Takže já mám pocit, že přiběhlo mnoho datových zpráv. Do datové schránky máte identifikátor a přihlašovací login. Tak jsem to všechno udělal, dal hesla, on mě napsal, toto heslo vypršelo po 90 dnech, změň si ho. Já ho změnil, řekl, nesmí být stejné jako to staré. Já říkám, já nevím, jaké bylo staré, já mám tohle. Tak jsem ho změnil, řekl, ne, to se nepovedlo, toto heslo nemůžeme změnit. A jsem si řekl, začneme znova, celý jsem to vypnul. A začal jsem znova, dal jsem heslo to a on už mě nedovolil, abych změnil heslo. On řekl, ne, tohle heslo je špatný. Tak já jsem si našel všechny hesla do datové schránky, který jsem měl za posledního půl roku. A když jsem jako se tam zkoušel přihlásit, tak jsem, on řekl, že to heslo nemám správně. Tak jsem mu řekl, přihlásím se formou SMSky. Tak jsem mu řekl, pošli mi na tento telefon SMS. On řekl, no ale to mi dej heslo. Říkám, proto jdu na SMSku, že nemám heslo. Začnu si s nima povídat, s těma strojema. Dostávám se do výhružného tónu. Pak začnu mít tendenci, že to rozšmelcuju. A chtěl bych, aby byla zítra nějaká demonstrace proti datovým schránkám.
Kde bych měl transparent, jděte s tím do hajzlu. A do toho mě mezi tím přijde další mail, protože mám několik mailů, dostal si do datové schránky. Já jsem variací čísel starý hesel, no teď mám několik programů na hesla. Starý program, nový. Každý z nich, kdykoliv zadávám heslo, řekne, chceš to updateovat? Já říkám, tak to updateuj. Pak si dopadne tohle, tam řekne, tohle heslo jsem neuložil. Takže pak mám v novém programu, nemám heslo, ve starý mám starý heslo. A když jsem se tam konečně dostal, tak tam bylo, abych zaplatil pozemkovou daň. Upřímně řečeno, to je lepší to prokrastinovat. Furt můžete jít vypalovat ty vesnice, že jo? Já vím, no ale rozumíte, když dáte tu váhu toho, co jsem splnil za zadání, jsem platil 640 korun za nějakou pozemkovou daň někde za zahradu, proti tomu, jak úsilí, kolik psychiky jsem obětoval, takových 6-7 měsíců života šlo pryč. Jenom kvůli tomu, tak by bylo lepší to prokrastinovat, nebo teda vypalovat vesnice, ale ono tomuhle neuteče, protože to je prostě stát a ten furt doráží, že jo? No tak to je chyba toho státu, že ty datové schránky neudělal tak, aby to zlehčovalo, aby to zesložitovali, že jo? Takže to vyloženě datové schránky nahrávají prokrastinaci, to je takový vlastně jako no, ono prokrastinační nástroj. Ono toho je, no to ne, to stačí, když objevíte někdy ten formulář, tak to jediný, co vás napadne, jsou vesnice, vypálit. Oni řeknou, tady si to vyplňte a hned vidíte, jak kropíte ve stodo. Protože já si představuju, že to jsou úředníci toho ministerstva. Tak já, až budu psát další díl, tak tam mám speciální nástroj, jděte si vypálit. Víte, co mám rád, jsem tak vadný, že mám rád, když prosej o odpuštění. Já, ne. Nejsem mě kota, hele. No, já tam vlastně odevzdám tu zlobu, no a pak úplně spocenej, pokornej, do svítání vyplňuju. Jméno, příjmení, no, všecko, pak to odešlu a pak mě přijde, že mám zaplatit 147 korun nějaký poplatek nebo něco. Ale ta prokrastinace jako taková nesouvisí to taky s tím, že jsme trošku přetížený z toho všeho? Tak rozhodně, tak jako ta složitost, že si člověk rozlíne kolem sebe, tak je poměrně velká. Internet, sociální sítě a to všechno té prokrastinaci nahrává. Takže lék na složitosti v jednoduchosti. Tím pádem radši udělat 3 věci pořádně, než 56 věcí a neudělat je pořádně. Takže my vlastně jedna z těch věcí, kterou učíme, je nějaký minimalismus. Prostě no minimalismus, méně je více. Já vím, to říkají, nedávejte si mobil k posteli, říkají. No tak já jsem si ho dal do pokoje, no. A teď furt vstávám, chodím do pokoje, sedím. Se jdu podívat do pokoje, kolik je hodina, se si jdu lehnout. Nevím, jestli je to jako... Já jako procourám celý noce jenom kvůli tomu. No, někdo říká, že to vadně vyzařuje, nebo co druhý, že to není dobrý a světýlka a takový. Tak já jako trošku jsem dezorientovaný někdy, kde je ta míra, že jo? Protože zase já se na to nemůžu vykašlet, tak to je práce. Tam je pracovní korespondent, jak bych to měl dělat? Tak ideálně si třeba vyhradit nějaký čas, kdy člověk já vím to raději všechno, jo? Že mám od 9 do 11 a maily a takový. No já třeba vím, ale tak to přijdu o tu svobodu, že si to rozhoduju, protože si budu říkat, bude 9. Ono právě tam, kde je svoboda, to je zásadní věc, že tam, kde je svoboda, tak tam je prokrastinace. Tam, kde není svoboda, třeba v Severní Koreji neprokrastinují, že? Protože proto nemají svobodu. Tam neprokrastinují, protože tam je, když tak prokrastnou, takže... Oni jim to tam zakázali. Tam jim to zakázali, no. No, ne, no tak kde je ta hranice, že jo, abych jako měl svobodu, ale přitom jako neprokrastinoval úplně všechno, no. A tak jde o nějaký jednoduchý metody, který člověk... No taková jednoduchoučka pro takovýhle jako problémy, co jsem vám naznačil. Pro vás. Pro mě tak na tělo malinko jako... Tak třeba si... Nechci si nařizovat úřední hodiny, to nebudu. Jo, já musím běžet, já mám 9. a... Tak aspoň třeba na ten den si dá nějaký 3 úkoly, který člověk opravdu... To si dám vždycky, no ale odložím, bude to hodně. No, to já si dám vždycky a ještě si dám, upozorní mě den předtím, hodinu předtím a v ten moment. Tak, a vždycky, je to! Tak jestli ona to nebude obyčejná lenost? No ne, ne. Já nejsem línej si dávat ty upozornění. Vypínat to, já se na tom nadřu jako mula. Ale mě všechno furt pípá a teď to pípne na několika komputerů. Píp, píp,
A já ještě čekám ten čtvrtý Petr, vím, že je předsíň a tam, dobrý. No ne, ale tak to není lenost, ale teď se mi to nehodí, bo já to nařizoval někdy, když jsem nevěděl, v jakém budu stavu. Já jsem v nějakém rozpoložení, někde něco, no tak to musím odložit. Tak záleží, co to je, že jo, jestli to je něco zásadního třeba, jako jít sem, to neodkládáte, že jo? No to ne. Takže ty podstatné věci neodložíte ve výsledku. To nikdy ne, no, tak... to já jsem houževnatý. Ne, ale tak to je, samozřejmě to mám prioritizovaný, tam musím dělat tu mezeru. Aha. Prioritizovaný, řekněte to. Prioritizovaný, no. Prioritizovaný. Ondřej, řekněte to. Děkuju. No. Já si dám upozornění. A vy to znáte, ty pípance, taky ne? Jo, já hodně poslouchám a... Znáte to, že jo? No, ne, hodně. Co to je? Hodně. No, ale všude rozumíte, no, a vy jste pracoval v nějakém korporátu? Ne, taky ne. Protože ty lidi z korporátu, ty jsou jak drůbež, ty všechno to jako... Ne, oni to všechno plně a dělají a oni na ně pípnou a oni jim pípnou zpátky, ale já si dělám svůj režim sám, tak já si ho přece nezničím tímhletím. Právě to je hezky na té svobodě, že jo? Že si člověk ty věci může plánovat sám, ale pak má i tu svobodu ty věci odkládat. No, no. Ne, tak mě šlo o to, jestli tam je nějaký jednoduchý, jak říkáte, plněním jednoduchých úkolů. Základní věc je, že nejvíc, víte, kdo prokrastinuje úplně nejvíc, co no. za typ lidí? Lidi, kteří jsou hodně inteligentní a kreativní. Prosím ten vás. Inteligentní a kreativní člověk si dělá velmi propracovaný výmluvy a to i sám před sebou právě. Aha, takže pokud jako takovej lehajzer to je. Jestli náhodou si člověk nedělá moc těch racionalizací sám. Čili inteligentní, kreativní. Čili když budu líný jako prase, řeknu, jsem inteligentní, kreativní. Pohoda. Dneska jsem našel řadu výmluv sám pro sebe. Tak on si člověk vždycky najde důvod, proč jít běhat až zítra, nebo... Počkejte, proč vůbec běhat? No. Proč takový násilí? Si pustím film o běžcích. Říkám, jsou dobrý, bo je, jak je spocené. A nebo si dám PlayStation. Je udělám slabší, asi akorát to udělám, aby soupeř byl slabší, abych si měl požitek, že jo. No a tam je předběhnu všechny a je to taky sportovní zážitek, no. A prosím vás, dá se tohle aplikovat i do těch partnerských vztahů teda? Jako partnerská prokrastinace, no, no, což by člověk odkládal se a řeší nějakých věcí. No, no, tak znáte rozchod, to. Rozvod. No, tak ale to je jiný věci, no. Jo, určitě, jako, tak ono se ukazuje, že lidi odkládají všechno de facto. Někdo odkládá třeba návštěvu lékaře, proto třeba prokrastinátoři umírají dříve, že jo? Prokrastinátoři umírají dříve, jo? Jo, protože právě odkládají třeba nějaký... No, se bojí lékaře, no. No to já se taky bojím doktora, že jo? No tak a co ještě odkládají prokrastinátoři, co tak brzy umírají? Tak... Základní je, že třeba studenti, že jo, v době zkoušek mají nejuklizenější pokoje třeba. Jo. Ještě to sro, no to znám taky, no. Měli jsme jednoho pána, který vždycky říkal, že když má dělat něco důležitého, takže se jde rád sprchu a sprchoval třeba 10x denně. Už to byl chudák svrklej takovej. Ne, takovej. To taky, já se umím vydrbat jako nikdo. Jenom, abych to neuspěchal, no. Někdo třeba jí, aniž by měl nutně hlad, že jo. No to taky, to je ze stresu někdy, tak jako, a nebo tak jako, že teď musím přijímat potravu, tak nemůžu nic dělat, že jo. No ale tak ono to není žádoucí, úplně to odstranit, jenom to tak jako zmírnit, ne? Jako on to neodstraní nikdy nikdo, jo, ale můžete to o pár procent třeba, že jako nestanete na pátý budík, ale třeba na třetí, nebo... No nebo ten den proležím a zítra uvidíme, no. A co vy prokrastinujete taky? Tak samozřejmě, že jo, jinak bych o tom nemohl psát. A co třeba? Mě hrozně děsejí smlouvy, protože teďka, jak ta knížka vychází různě po světě, ano. Tak vždycky musím jako podepsat smlouvu nějakou, třeba teďka tu korejskou, japonskou, a ono člověk jako tomu nerozumí, jsou tam takový ty písmenka zvláštní, a musíte to podepsat, tak to vždycky prokrastinuju trochu, no. No tak to podepište a hotovo. Tak to právě dělám, a to jsem neměl říkat teďka, protože mě budou posílat ty smlouvy, pak... Jak budou chtít, jak takový znění, jaký... Takže vždycky to poctivě přečtu. A to jediný, kde vy prokrastinujete, jsou smlouvy, jo? Ne, tak já jinak se snažím jako nemít ty úkoly, který jako prokrastinuju, takže vlastně, když jako člověk tak... nemá úkoly, tak neprokrastinuje. No a to mě napadlo, že je řešení nedat si ty úkoly. No. Třeba si říct, nebudu dělat nic a pak odměnit se tím, že řeknu, já tohle udělám. Jo. I když jsem
tím nepočítal, v plánu to nebylo. No, tak ono, když člověk přijde do práce, že jo, v té kanceláři a nemá žádný ten úkol, tak chvíli jako je třeba na tom Facebooku nebo tak a pak vlastně naráz si řekne, jo, a nebudu tady trochu prokrastinovat ten Facebook tou prací a vlastně člověk jako to... No, ale já nepřijdu do kanceláře. Jo. Já nepřijdu nikam. Aha. Já když na to přijde, tak se nemusím pohnout. Až teda na představení, to až k večeru, ale... Takže já nemám žádný v kanceláři, to já vstanu, jsem v bytě, tam je dobře. A jediný, či bych si to mohl zhnusit, je nějaká hnusná práce. Je to tak, no, že... Tak si dám radši hrušku. Že nejvíc prokrastinují lidi, kteří vlastně pracují doma, že? Protože nemají nikoho, kdo by je viděl u toho, takže... No já nepotřebuji, mě někdo viděl. No. A doma už vůbec ne. No, ani aby mě viděl, ani aby mě honil, ani aby mě buzeroval, aby něco chtěl, nechci nějak, chci jenom svobodu. To je otázka, jestli jste spokojený, tak jak to máte. Je to dobrý. No tak to není prokrastinace. No, právě prokrastinace, ty lidi mají výčitky, pokud nemáte to nemám, výčitky, tak to... To nemám, tak já to dělám až na sebe. Protože já právě si nedávám tak velký úkol, který bych nemohl splnit a odměňuji se tím, že splním i ty malý, který jsem si nezadal. A k tomu si občas pomůžu těma vypálenýma vesnicema. A trošku problém je, když pak musíte být aktivní na víc frontách, že jo, že vám chodí maily. Vypalovat různý dvě vesnice zároveň. Ne, ne, jste na cestě někde, ještě vyplněte tohle, jedete na představení a tak dále, tam jako vesnice vypalovat nemůžete a musíte to všechno zvládnout. A do toho vám někdo volá, ptá se, co děláte 6. června a vy s ním telefonujete, díváte se do diáře a do toho vám pípá něco v notebooku, že tak to pak je horší, ale je na to taky řešení, že jo. Ono taky můžete udělat, že jste nemocný. To je taky ještě prokrastinace? Jakože jako, člověk se vymlouvá, že je nemocný a není nemocný. No, přestal bych mluvit třeba. Jakože mám poruchu. Vyhořelej. Syndrom vyhoření. Je otázka, jestli vám to dělalo radost, že jo? Ne radost, že bych týden dělal, jsem vyhořelej, pak zase bych chytnul, jako. Jo, jak byste si odpočal, tak to je asi dobrý. Jo, to je druhá pravda, že kdybych nosil ten baťoch, tak já bych mohl změnit pohled a stanovisko. Ono se dobře takhle kibicuje a kecá, ale pak je to horší to. No a takže ten tým máte velký, ale jste spokojená? No strašně, já jako všechny ty úspěchy, které mám, vždycky říkám, že to je jenom jako jejich práce a v podstatě jenom mě jako potom strčí a jedu jako z toho kopce jako nejrychlejš dolů. Ale to všechno jako ostatní dělají kolem mě oni, jako a to je jako strašně profesionální práce od nich za celou sezonu, ne, jako letošní teda, ale i jako ty předešlý a jako fakt bez nich, co bych si počala. Jako no to nás těší, protože o to je to lepší, že to není jenom váš výsledek, ale i týmu, o to je to vždycky cennější, že se najde víc lidí, kteří tak dobře tu práci dělají, odvádějí. Tak to jste potěšený, Ondřej, ne? Jsem samozřejmě, ona trošku kecá, ale jinak je to samozřejmě hezký, byl to velký, hezký zážitek pro mě. Obecně a pro mě ale strašně jako hezký, že se hrozně učím. Celý ten rok a půl byl takový jako hrozně no, tak zajímavý. Tak jste teďka závodil a teď jste teprve na té druhé straně. No ale zase to, že jste závodil, má svou cenu, ne? No, ale to bude trvat třeba už jenom rok, dva, tak jako to cítění jako závodník. Aha, budu ho třeba nemám vůbec. Já zase moc, až moc, protože minule jsem tady byl kvůli něčemu jinému, že jo? No, minule jsem tady byl jako závodník právě. Závodník, ale podřenej, že jo, ale... No, vy když skončí volby, teď se objeví ty politici a tohle, tak vy abyste začal trénovat teda? Určitě. Teďko... Ale někdy právě se snažíte někoho udělat, jakoby no. Strávíte na tom dost času a lidi vlastně jako ho vlastně neznají, jo. Třeba já nevím, já jsem zkoušel pana předsedu ODS Fialu no. A prostě ty lidi na to vůbec nereagují. Já vím, a to si nevím představit, jak ho napodobujete. No tak on, já už ho teď moc teda nepředvádím, ale zkusím si vzpomenout, jak on byl. Tak já myslím, že voliči ODS jsou rádi, že nejdeme do žádné koalice s panem Babišem, nebudu se opakovat. Vidím, ano, vy jste si vzpomněl, protože vy jste inteligentní člověk. Tady je inteligentní publikum, ale přestože jsme měli
krásná hesla jsem vymyslel já, třeba takové heslo. Chcete zemřít ještě dnes, proto volte ODS. Ale jo. Takhle, na Fialu musíte mít brejle, aby si lidi připomněli asi, který to je. Možná. To děláte dobře. My třeba teďka děláme přednášky v domových důchodců. Aha. A vlastně je strašně důležitý třeba to kritické myšlení učit seniory, aby dokázali rozpoznat, že když jim třeba někdo pošle e-mail s třema vykřičníkama nebo s pěti, zaručená pravda, tohle se v médiích nedozvíte, tak aby trošku zapojili to kritické myšlení a třeba tomu nevěřila, neposílali to pak dalším 30 svým známým. Známe. A jak to prosím vás děláte? Jako vy řeknete, jakmile jsou tam vykřičníky, tak se neberte vážně? Nebo? Jo, základ je, aby lidi se učili tomu, že vlastně dneska kdokoliv dokáže podvrhnout cokoliv. Že můžete vzít fotku někde tamhle z Indie, napsat, že to je Francie, a lidi to sdílejí, že to je Francie. Ano, ano, ano. Takže jako no, tak nevěřit všemu, co se všude píše. Já bych, ale aby to neskončilo tím, že nebudu věřit ničemu, že bych si řekl, jeho mě nedostane, že ale. To je to lepší, než věřit všemu, a že mě napíše takže syn a řeknu, to víš, že jo. Bůh ví, kdo to vystřih, hele, kde. Že jo, tam je ta báze toho, že se to převrátí na úplně druhou stranu, že nebudu věřit ničemu. Což je lepší, než věřit všemu, že jo. Trochu to je lepší.